Díky geologickému výzkumu jsem vystupoval původ rodiny Bayernů až do roku 1643. Vždycky v ní byl patriarcha, který vedl rodinu dobrými i zlými časy. Takže se tě ptám, Gregu. Kdyby to se mnou seklo, jsi připraven být? Jeb kmotr. Jeb kmotr? Je to Postavení. Gregu, musíš všem Dát jasně na... najevo, že si z tebe nikdo nebude dělat srandu. Henry, budeš jíst ty lazáně. Říkal, že se necítí moc dobře. Henry, jsem tvůj otec a vyžaduji, aby sjedl ty lazáně. Děkuji, synu. Už brzy. Nemůžu se dočkat, až uvidím malý jebali. Grego, Dina a já tam budeme přibližně za 18 sekund. Ahoj, Jacku. Grego. Hudry, podává se krocán. Jacku, práce pro hlavu rodiny. Teď už krájíš ty. Díky, Jacku. Je to čest. Nevím, jestli máš na to být jeb kmotrem. Sleduju tě. Když se předává pochodeň, já mám taky oči, tak budu sledovat, jak mě sleduješ. Tak se někdo spálí. K tomuhle jednou muselo dojít, Gregu. Když si to chceš rozdat, dědo, nejsem proti. Ta rodinná hra je skutečně velmi dynamická. Fotři jsou lotři. Jacku? Jacku! Vypadněte z toho hřiště! Vypadněte z toho hřiště ven! Už o Vánocích.